Máme před sebou čtveřici nejlepších krav, těch nejstarších krav, které mají za sebou 3, 4 a 5 otelení. Určitě jste si všimli, že to jsou krávy, které už jsou osobnosti, už si umí prosadit tam, kde budou stát, tam, když budou chtít chodit, tak půjdou. Takže ta snaha postavit je zemenama k vám, kde vás sedí nejvíce, nezdařila, takže kravičky si vybrali svůj postoj, možná je to dáno tím větrem, který jim fouká proti, nevím, či tam mají již svá ega a budeme to respektovat. Takže stojí před námi jedno z posledních rozhodnutí. Myslím si, že tato kategorie krav na těch nejstarších krav na výstavách bývá skutečně prestižní a vítězky na zahraničních výstavách v těchto kategoriích bývají ceněny skutečně nejvýše, i když je třeba uvědomit si, že, jak řekl jeden klasik, nevymyslel jsem to já, že každá kráva, každý chovatel, který přijede na výstavu dobře připraveným zvířetem, se stává vítězem, takže myslím si, že to můžeme uplatit i na tuto výstavu. Ještě předtím, než budeme vůbec rozhodovat o té nejlepší krávě, když to rozhodnutí bývá kolikrát kontroverzní, tak bych chtěl poděkovat této skupině skutečně špičkových krav dospělých, krav, které nám prezentují to, kam to šlechtění českého strakatého spotu nejen v České republice, ale v podstatě propojením se sousedními populacemi, tak to šlechtění strakatého spotu ve středoevropském regionu spěje. Myslím, že není za co se stydět a přejdu k vyhlášení té nejlepší starší kravičky. Zákon, ale to poslední moje zkušky. Právě mě to nedělí, která je hodně málo po tom teleti, po tom potelení, i když má pátou laktaci. Prostor středotupí, nebo ta plnost toho středotupí dnes není úplně ideální, takže pro mě vítězkou této kategorie 22. Gratuluji.